Takže vážení diváci, já vás vítám u dalšího, tentokrát tuším 9. partu z našeho Let's Play na hru Bioshock Infinite. Minulý díl jsem točil asi před 3 týdnama, takže nevím, mám pár dů, co se dělo. Ale skončili jsme tady, podle všeho, za těmahle dveřma. Já jsem to teda prošel, načetl jsem se tady. Elizabeth je pořádná srana, protože jsme ji chtěli odvést do New Yorku. To si ještě pamatuju, to se nezapomíná. No a tak, takže jsme tady. Zdravím, pánové. Prodejní automat, co máte dobrého dneska? Podpěch jsem lasknutím. Blbý je, že nemám prachy. Takže, co se dá dělat? Ale jo. Když mi za to ještě zaplatíš, tak proč ne? Tak, takže jo, dneska budem zase střílet. Já jsem si na trošku vyšší citlivost myši. Pokud to vypadá divně na tom videu, tak sorry. Ale jo, co se dá dělat? Takže jo, minulý díl se naposled natáčel fakt dost dávno, ať vykradu stůl, když jsme u toho chlapče, čekali to, tady jde to. takže to docela dávno. A co k tomu jinému co říct, že jo? Prostě já jsem kokot. Takže dneska natočím dalších pár dílů, který budu následně vydávat nějakým způsobem a no, snad to bude dobrý. Tak. Takže jo, co máme dělat? A najděte cestu do Finktonu. Co je Finkton? Do prčic? Nějaký město nebo něco takového? A hele, Elizabeth. Můžeš to prosím otevřít? Jsi vylezla ze zdi nebo co si myslíte? To je jedno. Tak. Šupa to tu máme. Ježiši Kristo. To nebude příjemné. Kurva fix. Suka blíjať jdi na chuj. Já přemýšlím, jestli jsem zvýšil obtížnost nebo ne, já myslím, že ne. Každopádně seru to tak jako tak, takže to je vlastně docela jedno. Doufám, že to je neprůstřelný sklo, protože jestli ne, aha, není. No tady sklo totiž ani není, to je ten problém. Kde mám večko, tady. Čuráku. Takže neprůstřelný skla tady nejsou, to je dobré zjištění. Vole, co ty jsi za zmrda? Jdi do prčic. Hajzleden. Hnusnej. Se zmrači brokovnici, to je jistota. Pojď. Hui. Ty máš rotační kulomet, ten bych si mohl vzít, no ale... Mně se nechce už jen z toho důvodu. Lol. Lol. Triple kill. Baby, it's cripple. OK, jde dál. Tak, co tady? Aha, jsi někde za mnou. Kokot. Tak, dobrý. Počkej, co ty chceš? Ty chceš... chci prohledat tělo. No a my teďka se musíme dostat sem. Jistě. Jak super. Výtah. Nebo co to je zač? Špět, ty vole. Jestli kvůli tomu, abyste se dostali z patra dolů, tak já bych teda postavil radši schody, než toto. Musí být strašně náročný na páru a další věci. Špět, to bude asi trošku hlubší. Co tady je? Hezké. Aha. Tady zabít nic vezli, ale já tě neposlouchám. O, tady je snajpa. Já ji nebudu potřebovat, ten problém. Já ji nepotřebuju, takže nasrat. Špa, já bych chtěl magnuku, ty vole, ale já nevím, kde je, bo takhle, ono tady snad ani ještě není. Já můžu si nakoupit náboje, takže jej 10 z 10 horstů fuxu doporučuje. A tady je vigor, což je super. Ježiš, kurva, jsem se lekl. Do prčic, Elizabeth, takhle mě neděs. Bože můj. Jsi k tomu nepodchodovala úplně v pohodě. Ona je dobrý kasař, tyjo, to by se... Tu si najmu na nějakou banku, tak ta banka nemá jedinou šanci. Tak, už to došlo? Teda došlo, dojelo. Doufám, že už jo, ty, no sláva, no že to trvalo, ale... Tak, jedem, Elizabeth. Držte si kouličky, jedeme z kopce. Jeremiah Fick, and I want to share with you my personal creed. What is the most admirable creature on God's green earth? Why,
It's the bee. Have you ever seen a bee on vacation? Have you ever seen a bee take a sick day? Well, my friends, the answer is no. So I say, be the bee. Be the bee. Aha, takže pokud jsem dobře pochopil, tak mám píchnout a následně umřít. Ty vole, já nechci mít první sex hnedka potom umřít, to by nebylo dobrý. Měl bych to vzít, no. Hello? Mr. DeWitt? Yes? Hold for Mr. Fink, please. What's going on? DeWitt, Fink here. Listen, my boy, we've had our eye on you, and I can tell you right now that you are our top candidate. Top! Now, my associate, Mr. Flambeau, will help you with anything you need. What the hell was that? I have no idea. He seems oddly pleased to make your acquaintance. Já myslím, že jsem přišel zabít, proboha. A on tady ještě dá práci. Ty vole. Ten chlap má ego jako kráva, ty vole. Zajímavý, ten je jak Jirka Král, ty král. Ahoj, Eliza. No dobrý, už je zase v pohodě. Krámy skončily, tak fajn. Super. Ty vole, točím 7 minut, mě se tady nezdám, ty vole. Já už myslím, že jsem prošel snad půlku hry. Vtipně je, že ještě hodně partu nás čeká, protože tahle hra je fakt kurva dlouhá, to ještě nejsme rozhodně tam, kde jako zombies, brains, ještě nejsme docela daleko, takže asi tak no, ještě to chvilku potrvá. What the fuck, co tady kurva jde? Aha. OK. Je to ta sekretářka, budu hádat. To je Magnum! To je Magnum! Dej mi Magnum! Ty vole! Dobrý, pojď. Nebudu se to tak vystříkat. Počkej, to je chlap, aha. Tam přijde ženská. Oni, vypadá ženská, ona sraděla. Tak, a kudy, tudy, OK. A já mám Magnum. Hezké, ten někdo nabízí minuty, to je dobrý. Tady ty vypadá zajímavě, tady půjdeme. Takže já mám Magnum, vypadá úplně brutálně. Rozhodně lepší než ta normální pistolka, jako to. To rozhodně větší. Jo, počkej, teď si kupuju vylepšení jako na to, že jo? Vy jsem potřeba něco na Magnumku, a nic takového tady není. What the fuck? Navýšuje zásobník pistole, to je hezky. Něco na brokovnici, když už teda? Nemáš? Nemáš, očividně. Rotační kulomet, raketomet. What the fuck? OK, tady asi nic. Dortík, je hezké. Kudy tudy teda, teďka. Hello. Hoši. Ty, pičo. Počkej. Nebudu říkat, že to nemá fakt jako docela slušnou sílu. Protože to bych rozhodně kecal. Ale toto je brutální zbraň. No a snadí, že mi dali teprve teďka. Kurva, co je ty vole? OK. Jdem dál. Postupuj dál. Příběhu, to je důležitá věc. Už mám kurva tenhle vigor. Já nechci tenhle. Já chci havrany, to se mi líbí. Jsou dobrý. Havrani jsou kamarádi. Počkej, kudy mám jít? Čím se to dávalo? Véčko? Ne. Tím taky ne. Jo, tudy. Jo, já mám najít zbrojíře nějakýho, no tak to řeknu rovnou, ne? Teď celou dobu řeším, kurva, co mám dělat. Jo, on je tady, na vrchu, aha. Jo, takhle se to otvírá dokonce. Tady mají promakaný systém, ty vole. To bych fakt neřekl, abych si měl ostříhat nechty. Lol. Tak jo, co tady máme dále hezkého? A sud.
Je pak klíč? Kde je pak klíč? Kde vidíš pak klíč? To žádný není, ty vole. Co meleješ, Elizabeth? Jdem tam. Oooo. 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 To je právě zajímavé. Já bejt teda zbrojíř, ty vole, tak tak. Mě to spíš připomíná... Osvětím, ale nebudu nic říkat. A ten byl trošku černější, no. Co se dá dělat? Hol, člověk musí mít trošku nadhled. Když chce... dělat něco... vtipného a tak dále. Nějaký Číňan, ty vole. Ježiš, to zase budou nějaký čínský, ty vole. Kopie, ty přijdu a... Kup nový iPhone, iPhone 4.8, 4.8, kup, kup. Dobrá koupě, nejlepší na trhu. Vlastně je to Chen Lin, vole. Tak, Chicky Chen, ty vole. Doufám, že neumí karate. To by to by dopadlo blbě. To bude někdo u těch pecí určitě. Se vsadím. Počkej, počkej, počkej. Aha, co tady dělá? Hello. Excuse me. Now I'm sorry to bother you. We're looking for Mr. Lin. Mr. Chen Lin. Booker. Mr. Lin, not here. He gone. Gone? They take flying squad. I pray, Gautama Buddha. Pray, give husband back. Give back to Mei Lin. Where did they take him? Club. Everyone take to good time club. Where is this club? Ma'am, please, where is this club? Booker will find it. Just leave her be. Why not Vox Bully help Jen? To byl nějaký gay klub určitě, kam ho vzali. Jak tam tonze utyče nebo v kleci, ty vole. Takže bych teda někdy byl v gay klubu, ale viděl jsem filmy. Ne, takový ty filmy pro dospělí, ale takový ty filmy, který to prostě... Tady vidíte některé ty hnusné věci. Jo, je to hnus. Jdem najít klub dobré zábavy. Doufám, že tam, doufám fakt, že tam nebude někdo tancovat utyče, ty vole, to by dopadlo. Tak, musí jít tudy. Sorry, Kemo. Ty pičo. No, lám železo, ty mrtko jedna, vole. Musím trefit do toho srdíčka. Ne! Počkej, já se snažím trefit do toho srdce. Umřeš! Umřeš, lám železo, já nemám náboje. Tak, umři. Jsem dobrý. A kurva mu ochne, aha. Jsem kurva dobrý. Ten byl, to byl dobrý, to jako nemůžete říct, že ne. A jo, vezmu si to. Díky moc. Díky moc, díky moc. Mám vás rád, ten nejlepší. Tak, klub dobré zábavy. Zní to jako porn, nějaký gay klub, takže... Logicky musíme jít za stopem, za stopami semene. Tudíž dovnitř sem, aha. Jdem tam. Bude to tvrdý, ale... Ty vole. Dobrý. Nebudu nic říkat. Radši nic neříkej, jsem to je nejlepší. No, každopádně. Máme pomalu za sebou limit, já bych to dneska už nechtěl nějak dál prodlužovat. Tím pádem, co se tady skrývá nekalého. OK, takže já myslím, že by to dneska stačilo, příštím díle tady budeme dělat... Počkej, já jsem skočil na Elizabeth, lol. Příštím díle tady budeme dělat nějaký tyhle divné věci. Tady v tomhle Good Time Clubu. No a já...
Mně nezbývá už nic, než se s váma rozloučit, takže díky, jestli se koukali, snad se vám to líbilo. Pokud jo, tak samozřejmě dejte like, odběr, koment nějaký hezký, sdílněte tohle video, strašně nám tím pomůžete a to je asi všechno bude v něm. Takže jo, mějte se hezky a ahoj.